Takže nazdar lidi, tak tady to je informačka na LOLko, jaký byste chtěli vidět postavy, za který bych měl hrát. A plus odběratelé a no, a ještě můj profil vám ukážu a takový kraviny. Takže pokladničku jsem zrovna asi nechtěl. Ale jinak ukážu vám svůj profil, že rakety Total Wins 8 plus 17, žádná sláva, a normál mám 910 winů plus 59, takže mám skoro 970. Tak, champions. Takže pokud byste chtěli vidět, jak hraju třeba za A hry, tak napíšete natoč video na A hry a já ho natočím. A no a hlavně ať to jsou postavy, které mám. Runy, no, ukážu se. Mám na attack damage, ability power a magic resist trochu. Jak tady to mám runy na damagera. Tady mám runy na mage. Ještě nemám jak úplně hotový, ale hraje se mi s nima dobře a měnit budu až později. A jinak 20 plus 29 abilky plus magic pene a armor nějaký. A tady mám skoro 20 damage, no. Nějakou magic resist ability power jen tak na okras. A masteries. To mám na každou postavu jiný, ale používám na Caitlyn používám Masteries, takhle mám blbě pojmenovaný. Takhle, mám to spele. No, spele používám hlavně Exhaust a Ignite. A když hraju za postavy, jako je, tady nejdu, jako je Nocturne, tak si beru heal a hlavně smite. Normálně hraju ho vždycky v jungle a no to je asi všechno. A potom ještě hraju za Lee Sina. A to hraju obvykle taky v džungli, pokud chceme samozřejmě chce a nějak hraju nejvíc za Fioru. A ještě jsem se chtěl vrátit k mýmu buildu na Fioru a nevím určitě, jestli můj build byl nějak jako špatný nebo něco takového, ale já jsem to na ní a teď na ní jedu jiný věci. Jsem si zkusil vymyslet svůj build a taky nevím, jestli je to nějaká krása, ale určitě to za ní jde líp než předtím a určitě na ní zase natočím nějaký český gameplay a jinak potom těm takhle jsem to asi celý prošel. Jinak hraju na Eastu, na server East. A jo, ještě chci poděkovat všem, co mi dali odběr, like, už mám 70 odběrů, je to úžasný od té doby, co jsem měl 0 nebo 2 odběry, takže vám moc děkuju a tady tím bych mohl ukončit tady to naše malé video. A ještě se tady kouknu na něco. Ještě na Fisherman, na Fisa. To musím natočit někdy gameplay. Tak dobře. Tak, dalšího videa. A tady to vážně byla jenom informačka. Dobře. Tak děkuji za zvýnutí a všem odběratelům děkuji.